Ahoj, tady Alexus, rád bych vám představil fungulnou vzduchovku, která se mi dostala do ruky. Je to vzduchovka od ukrajinské firmy Zbroja. Vzduchovka se podle azbuky jmenuje Horticia, podle latinky Horticia. A návod k tomu mám Kozák. A pušku Kozák, no proč ne? Něco málo k pušce. Klasicky, jako když začínám recenzi psanou, nejdřív pažba. Pažba je dřevěná. Učená především pro pravorukého střelce, pro dominující pravorukou veřejnost střeleckou, ovšem z pušky si vystřelí i levák. Nebude mít ovšem dokonalý komfort pro šáhnutí na spoušť, neberte moji ruku jako nějaký etalon. Je to trošku dál. Tak. Pažba je zakončená plyžovou bodkou, podloženou nějakou červenou gumou, která trošku vylejzá, trošku mě to připomíná Čínu, no fuj, co jsem to řekl. Pažba je z lepenice, ovšem ne z lepenice, známe u vzduchovek, kde je pažba z finské břízy, kde jsou pláty dýhy slepený epoxidem a je to, dejme tomu, 40 vrstev dýhy. Pažba je z lepenice z hranolů. 3 až 4 hranoly, zřejmě zpracování toho, co kde bylo. Což nemusí úplně špatně, ovšem pažbář si měl dát trošku práci se zabroušením hrad, protože je trošku cítit nálitková hrana, slep, epoxidový, ale to všechno se dá začistit třeba hubičku na nádobí. Vem to čert. Systém pušky. Puška je klasická karabina zásobována zásobníkem rotačním na 12 diabolek, ráže 4,5 mm. Diabolky jsou bubínku jištěný s pomocí 2 okroužků. Vložení zásobníčku do pušky je velmi jednoduchý. A zavřít. Puška je připravená k výstřelu. Pokud nechci střílet, je zde manuální pojistka. Ta funguje na principu blokace chodu jazyčku z pouště. Já vystřelím, když mám nabito. Co je na pušce takový atypický, je princip vkládání a nabíjení z vlastní pušky. Je potřeba odtáhnout tuto pojistku a natáhnout kličku závěru do zadní polohy. Jednoduché řešení, podle mě na principu přímotažného závěru, blokace do ozubu, který je pod kuličkou. A zřejmě proto, aby když by puška byla jako našlapaná na vysoký výkon, možná je na to příprava, tak vás klička nevezme při výstřelu takzvaně přes čumák. Teď mám nabito, vystřelím. Hezký a příjemný na pušce je, že nejdou nabít 2 diabolky do hlavy. Stejně jako u německého Vierauchu, u pušky HV100, 101 a tak podobně, to nejde. Natáhnu. Stane se mi před hlaveň diabolka, zasunu diabolku a když budu chtít natáhnout znova, nejde to. Můžu se závěrem rumplovat kolikrát chci, stále budu mít hlavně jen jednu diabolku. Teď vystřelím. Je to vhodný proto, že budete vědět, že vzduchovka lítá 220 metrů, když tam dáte 2 diabolky, budete rádi za 150 metrů a tak, ale určitě netěšíte. Určitě ne. Dám zásobník, se tady s tím mohl proutit jak můhle v báni. Vystřelím prázdno. Hlaveň je uložená v opláštění, v Anglii se tomu říká shrouded. A je to vlastně zvukový moderátor po celé dílce hlavně. Myslím, že i na záznamu je slyšet, že puška je velmi tichá. Opravdu velmi tichá. Kontejner na stlačený vzduch má objem 180 ml nebo chcete-li 180 cm krychlových. Kontejner je zepředu osazen manometrem, takže je možno odečítat tlak. Pušku můžete plnit až na tlak 300 bar, což znamená, že se nemusíte bát, že byste pušku přefoukli z běžně naplněné potápěcké lahve. Plnění pušky je jednoduchý s pomocí kickfeelu, který jde ven teda velmi stuha. A
zkoušce dostanete rovnou dva. Jeden je zakončený klasickou rychlou spojkou, to znamená, že kdybyste čirou nahoru a měli pušku, dejme tomu day state, můžete úplně bez problému hnedka z hadice, kterou máte, už se day state plnit i tuto pušku. Pokud byste neměli hadici s rychlou spojkou, stačí vám úplně běžná hadice a rychlou spojka je zakončená standardním závitem 1/8, to znamená, že nemáte problém. Na pouzdru závěru je namontovaná lišta standardu Weaver, což je asi úplně běžný procent. Nejenom Čechy, Anglie, Německo trvají na 11mm lištách. V Americe už se tenhle ten Picatinny Rail, ono to má fůru názvu, standard, Picatinny, Weaver, a všechno jsou to 22mm lišty, používá hodně dlouho, je to od vojáků převzatý, snadné nasazování puškohledů, kdybych tady měl montáže s rychlou pínáním, předved bych toho nemám, je tady sebou, takže nemůžu, prostě povolím, pum, prásk, optika je sejmutá, pro transport dám do kufru, nasadím a vím, že mám nastřeleno, protože je to tak tuhá konstrukce, že se to vrátí zpátky. To je hodně dobrý. Co pušce neodpustím? Precizi střelby. Pardon, ale ta je hrozná. Mám tady terčík, nastřelený na 20 metrů. Vemu zásobníček, který je o málo větší než 50 korun, nebo možná přibližně stejně velký, nemám 50 korunů. A když ho přiložím na 24 rán, tak mi prosvítají kraje zásahů na 20 metrů. Ano, uznávám, dneska trošku foukalo, ale myslím, že jsem vychytával okamžiky, kdy nefoučel vítr. Ta přesnost je fakt děsná. Na 20 metrů to musí být jenom vysekaná desítka. Na 30 metrů to nepřekryju krabičkou diabolek, nebo spíš mi všechny mě nějaká rána z těch všech 24 uteče mimo černý. A na 50 metrů říkat, že střílím plinking, bude trošku hardcore, protože tu plechovku od piva budu trefovat a každou třetí ránou, a to ještě, když bude mít pánbůh zavřený okna a nebude se dívat. Pušku rozhodně bude chtít osadit novou hlavní. Protože když jsem zkoušel nebo měřil konzistenci výstřelů, dejme tomu 10 rán, tak konzistence byla plus minus 2, 2,5 metru, což vůbec není špatný. Něco z toho vám udělá rozdílná hmotnost diabolky, zbytek je na systému. Z pušky je vystřeleno, dejme tomu 250 rán, takže systém není dokonale ochlozený. Ale ta přesnost je fakt hrozná. Pušku bych osadil hlavní z produkce CZUB, popřípadě Lothar Walter, je to investice navíc. Investice. Kolik ta puška vlastně stojí, on to nikdo pořádně neví. Zaslech jsem něco, že by ta puška měla stát 430 euro, ale nevím, jestli to je dealerská cena z Ukrajiny, nebo jestli to bude finální cena na prodejně. Pokud by to byla finální cena 430 euro, tak dejme tomu, protože to je nějakých, dejme tomu 12-13 tisíc korun, tak investice 2000 do hlavně není až tak hrozná. Pokud by to bylo 430, tak potom, co na to naskáčou marže, tak je ta puška za 21 tisíc a to mě přijde jako děs. Co víc? Víc asi k pušce zatím nic. Pušku musím vrátit, mám ji půjčenou na jeden den. Vystřílí, no, jak říkám, 200, 250 diabolek, víc to nebude. Bližší info na stránkách alexus.cz. Děkuju.